Před vyprodaným sálem proběhla včera česká premiéra dokumentu o největší romské osadě na Balkáně Šutka. Byl natočen v srbsko-černohorsko-česko-finské koprodukci a zanedlouho bude uveden i v českých kinech. Já jsem především vůbec nechtěl natočit další film o Romech jako takových, takže já v podstatě ani nezdůrazňuji ten fakt, že se jedná o Romy. Je to enkláva, kterou můžu popsat slovem bláznivá, asi velice extravagantní enkláva v Makedonii, v blízkosti Skopje. A pro mě to bylo jakési místo, kde jsem našel zachovalý duch, který jsem znal z bývalé Jugoslávie před válkami. Když už jsme u těch premiér, zítra se chystají rovnou dvě. V Ponrepu se mohou diváci pokochat atmosférou, jež panovala v rodině Popovů, ruských emigrantů žijících v prvorepublikové Praze. Pokud vám tyto záběry připomínají tvorbu maďarského filmaře Petra Forgáče, vězte, že nejde o náhodu. Petr Forgáč v podstatě by byl impulzem, proč to dělat. Před 11 lety jsme se setkali a on říkal, vrhni se do toho, tady určitě budou velké poklady v Česku. Já jsem se do toho pustil a dost dlouho jsem tomu, byť že jsem to sbíral, nevěřil a byla to taková vedlejší kolej. Až když jsem ty materiály začal zpracovat, tak jsem prostě objevil, co úžasného to skrývá. Do minulosti se obrací i portrét Zdeňka Matejciuse ze slezského městečka Odry, který si pronajal bývalou továrnu a ku podivu se začal zajímat o její odsunuté německé majitele. Já bych řekl, že to je takový svým způsobem renesanční člověk, protože má strašnou spoustu aktivit. Nějakým způsobem chce dohledat jakoby pravdu o historii, ať už města, v kterém bydlí, o tom, co se po válce tam dělo a nějakým svým vlastním individuálním způsobem jakoby tu historii reflektovat a nějak se s ní postavit. Že minulost ovlivňuje i budoucnost, dobře víme a mluvilo se o tom i na včerejší debatě o směřování české zahraniční politiky. Protože jste v rámci Jednoho světa měli možnost vidět film Vše o Darfúru, zeptali jsme se české europoslankyně na její osobní zkušenost z této sudánské provincie. Jestli někde na světě dnes dochází skutečně k úmrtím tisíců, 10 tisíců, já bych docela řekla i 100 tisíců lidí, tak je to Darfur a pes neštěkne. Já si myslím, že z hlediska světového dění je to jedno z nejčernějších míst na mapě lidského svědomí, řekněme. Já nevidím řešení toho konfliktu, protože skutečností je, že tak, jak se šířil arabský islám, tak Arabové tvoří v Sudánu jednoznačně minoritu, nicméně ovládají ohromnou zemi plnou ropných zdrojů. Jde skutečně o naftu, jde skutečně o peníze, jde skutečně o čínský vliv a jde skutečně o etnické čištění. To je to pravé slovo. Prostě jde o to vyhnat Darfúřany, lidi temné, černé pleti, kteří jednoznačně nejsou semického původu, mimo jejich domovy a mimo hranice Súdánu. Ta tragédie je veliká, takový konflikt není potřeba velké armády, protože vlastně ten konflikt se vede jenom zastrašováním, strachem, týráním a bohužel demografickou cestou, to je slušně řečeno znásilňováními. This area was called the Bushok, land of thorns. So the camp too became a Bushok. O stereotypech ve vnímání problémů černého kontinentu byla řeč i na dnešním semináři Afrika v obrazech. Zahlédli jsme zde i Ruhi Hamid, jejíž film, který můžete vidět zítra, popisuje život v indonéském městečku po ničivé vlně tsunami. I'm always very interested in what happens to places that have been affected either by war or a natural disaster once the news crews leave. You know, when the disaster first happens, there's a lot of press and publicity about that place. But then after a few weeks you find that you're hearing less and less. And that's when I'm really interested to know what happens to those people after the news crews have left. The reason I chose Lampuk was because of this incredible image of the big white mosque that was left standing. Everything else was wiped out except for this mosque.
And I heard that some people had come back to live there, and I thought, well, that'll be interesting. Zítra večer též proběhne v kině Světozor večer sociálních spotů, který vyvrcholí udělením ceny za nejvhodnější námět pro české publikum. Ta porota zvolí ten takzvaně nejrelevantnější spot pro Českou republiku 2006 a vize a idea by byla, kdyby se sehnaly potom prostředky, že by tato kampaň, když nebude hratelná, jak existuje, že by byla adaptovaná, to znamená znova natočená a potom by mohla být opravdu nasazená v České republice a mohla by působit opravdu pro tu věc, která nás tady zaobírá. Loučíme se s vámi pozvánkou na meditativní dokument o neslyšící hudebnici a upozorňujeme, že festival končí již pozítří. Užijte si z něj nejen střípky, patří vám celý jeden svět.